Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dnes budu skákat na tam ten strom. A tak bych mohl asi si sednu na nějaký auto. No nic, to necháme potom nakonec. A budete se smát, jak já padám a chcípám. No. Máme tam větev. Dobře, tak skákej. More, s tebou to cuklak s paviánem. Bože můj! Cože? Teďka mohl něco přeskočit. Ale tak to nedělej, Vašku, hele. To nedělej, jako toto ne. Ne, to, jakože... Ale tam nejde kolo. Tamhle to úsek přeskočit. Tamhle ten úsek, jo? Jo. Fajnes. Ty vole, svarta. Oh. Váha ti spadla? Jo. Tak skoč a udělej otočku. Tamhle na tom plácku. Nějakým. Tamhle. Já teďka končím. Bude to na pár 8. Bude to páru 8. Jo? Tak čus.